Ty vole, hodně dobrý okouš. Tomhle? Jo, mám. Sandátek. Jo. No, tak ten je hezčí. Ten jde. Ten je hezký. Já si dojdu tam dolů. No ale on stejně nebude. Ten je hezký. To je dobré? Ten je dobrý už. Ten už je lepší. Bude no, podle mě. Mohl by. Jo. Ježdík. Já mám ježdíka. Jo. Ne. Ježdík na gumu, ty vole. Pěkný. Krásný okyš. Hezký. A jestli jsi to měl zapívat, tak to bude vidět. Měl. Tak to bude vidět, jak... Yes, double. Hezký, ale ty vole, ten byl pěkný už, hm? Jo. Máš? Double. Tak kdo má většího? To je asi. Já mám takový level. Stejný, no. Takový kopanec. Jo. Hm? Já jsem si je tam našel, no. Víš, kolik ryb musí být tam v těch travách? To jo, no. Mám. To ani jsem nevěděl, že tam je. Jo. Ty vole. Vy si to tam vyhoupně, ne? S tím velkým to víš, jo, vole. Ty vole, ale ten je... Ohohohohoho. Ty krávo. Mně se líbí, jak Vojta má radost i z malýho. Tak ten je dobrý. Ale Ty vole, ale takový malinký. to je drobek. A pak že jsi viděl nejmenší. Je tam. První okyš. A je pryč. Ty krávo, a jsem ve vodě. Je tam. Okyš. Tak. Jsem se přemístil. A
Máme to. Krásný okyš. Krásný. Tak, díky chypeš. Hnedka tady pod náma. Okyš. Tady. Dobrý den, rybářská stráž, prosím papíry. Tak, jdeme na to. Hop. Necháme spadnout. Jdeme. Dobře, nějaký bordel. Tak zkusím teda tohleto. A uvidím, jestli se mi to zasekne, jestli to urvu, nebo co se s tím ty vole stane. To mě zajímá. To mě zajímá. A něco táhnu. Už něco táhnu, nějaký bordel. Žádný bordel. Aha, no tam jíždí. Jo, ne. Laub.
Tak přezbyl jsem na trošku většího oblírka. Tak uvidíme. No, nakonec jsem to dokázal vyndat. Nevím, co tam je, jestli tam jsou nějaké trávy. Tak nevím. Je to hodně zvláštní. Tak a asi nad to balem a přemístím se na poslední místo. Takže tady asi tak nic nezabere. Udělal jsem menší přesun. Teďka už k té tůni, tudíž jsem se přepsal a mám tady 2 místa. Včera to jedno mě zklamalo a pak jsem se přesunul na to druhé místo a to mě nakonec až mě trošku zvedlo náladu, takže já se přesunu k tomu, který mě včera zklamalo a pak zkusíme to druhý. Tak musel jsem jít na to místo, kde jsem včera nachytal, protože na tom druhém místě někdo je. Doufám, že to není někdo, kdo mě sleduje. Dobře, to je jedno. Každopádně jdeme na to. Obázíme to tady komplet. Teda, co tam bylo? Jo, mám. Krásný. Yes. První okyš, první ryba za dnešek. Super. Krásný okyš, malinký. Tak, ne, tady bylo už s těma rybama musím trošku házet. Protože tady je všude, jak můžete vidět a to no. Je tady voda hnedka u břehu. Díky.
A zase sem přinesu odpoledne rotačku. Nic, tak zkusíme zase tam. Varno. A je tam. Je tam okyš. Malinkoj. No, menší, takový větší, no. Tohle to bych snad do oka, ne, blbec. No, a je to krásně okyš. Uděláme fotečku. Tak. Je tam. A je pryč. Dobrý, dáme pokoj okyšům. Zkusíme dát tohle. Vezmeme. Tak ho máme. Tohle. Vzhledem k tomu, že pochybuju, že bych na to úvalko dokázal vytáhnout ke břehu nějakou větší rybu. Takže tohle se uklidíme. Zkusíme tohle z toho prďu. Co to udělá. Moc to s ním nedovedím, ale kurva, padám, dobrý, nepadej. Je tam. Ty vole! Prdele. Tak to nevím, co bylo. Vypadalo jako štička. Jo, něco tam mám. Mokyš, to byl mokyš, ty vole. Tak se nám trošku rozpršelo. Doufám, že to za chvíli přejde. Já jsem přezbojil znovu na gumu. Teďka akorát na jinačí. Zkouším jenom s jednou barvou. Trošku výraznější oranžovou. Škoda, že mrzí mě ta jedna ryba, co mi tady spadla. To bylo podle mě štika nebo něco takového. Tak mě to mrzí. A pak ještě okyš mi spadla, no, ale co se dá dělat? Ne, každý den je posvícení. Přemýšlím reálně, jestli půjdu koupit červy, housnice a půjdu to zkusit na plavajdu jako.
Nechytám se nástražky a zkusím tady být s nástražkama. Jo, je tam. Okyš, krásný. Super. No, ten už je pěkný. Tady na tohleto. Tak. Se líkl úplně parchan, dejme tu. Super. Další okyš. Sbírky. Neježíš se. Super. Díky moc, kámo, máš svobodu. My jedeme dál. Jo. Štika. Yes. Štika. Kurva. Další. Opatrně. Opatrně, hodně opatrně. Štika, do prdele, jo! Třeba by vyjela, super, dík. Yes! Dobrý, kliju. Jo! Ano! Štika, vole! Jo! Konečně! Ty vole, jo! Tyve, krásně za to tvrdý. Ty vole. Ne, nemá sebou, já chci fotečku. Ty vole, jo. Konečně. Krásná šťuka, zdravá. Jo. Super. Tak, natočíme videjko, jak ti pouštíme. Jej. Díky moc, holka. Lav. Je to doma, šťuka. Jo, ty vole, konečně. Super. I'm so happy. A další okyš. Rozhodnuto, půjdu se na živou rybku zkusit. Ty vole, na úvalko, moje první štika na úvalko, ty vole. No tak to je úlet. Tohle je radost. Včera to byl sandát, co mě zdrhnul. Adrenalin teďka ve mně trošku. Včera to byl sandát, co mě zdrhl.
ale kvůli mý vině, protože jsem měl háček bez protihrotu a teďka vytáhnu štiku prostě, jo, něco za něco. No. Nedá, je to pár... Yes! Jo, tak tohle je větší. Další štika, ty vole. Kámo. Oh, shit. Další štika. Aha. Tak. Jumpino. Jo. A tahle je menší. Jo. No, tenhle ten koníček. Yes. Další menší šťuka. Ty vole. Actually, ta guma není špatná, no. Asi si řeknu o víc. Nebo mu, jestli by mě neobjednal. Tohle je fakt malinký, ale už škvrně. Ano, tak. Tak, abyste taky něco viděli. Drží, nechce to pustit, svině malá. Má to dobře. Za to... Jo, kurva, na mě kousla. Au. Kousenec. No, tohle co udělá kousnutí bačtíky, jo, jenom tak, abyste věděli. Ale holka, klídek, já si tě chci jenom vyfotit. Tak po plánu. Ta svině. Tak přijedu domů a budu si muset vydezinfikovat. No krása. Zdravím, omlouvám se, že vás ruším, můžu se zeptat. No. Máte nějaký kapesník? Nebo... Já myslím, že budu mít. Já se omlouvám, ale já chytil dravce štiku a ono mě rafla. Tak moment, asi budu mít. Sice asi dezinfekci nebudete mít. To nemám, ale chcete za to něco? Chci. Oni to budou asi papírový kapesníky. Nevadí, cokoliv. Moment. Omlouvám se, že vás takhle přepadávám. Jsi říkal, co to je? Tak. No, na to jedině jsem nepomyslel, no. Jsou kapesníky. Já se podívám. Nemám zrovna flastry, ale to není úplně ono, ale třeba tam taky bude hodit, ale najdu si kapesník. Zrovna plnej baťoch, se to špatně hrabe. Jsem nečekal, že mě něco kousne, no. Jo, já jsem jako před lety taky chytal ryby a nikdy mě nic nekouslo, naštěstí. No, to byla hlavně moje vina, no. Párkrát jsem nikdy žádnou jako dravou rybu velkou nechytil. Vždycky byl jako mrňavý, jak jsem je pouštěl zpátky, ale musel jsem jim prostě vyndat třeba háček z pusy a tak jsem rád, že mě nehlodli. No, tak tady vidíte, co udělá 30 štika.
To by nikdy ani nenapadlo, oni ty zuby mají takový jako malý na první pohled. Oni mají malý a zahnutý. No, A ještě k tomu tam mají protihroty, takový menší. A tyjo. Tak bohužel, jediný co teda mám, to je mě samotného vdivuje, ale to vám pomůže asi jenom trošku, ale mám jako tohle, no, kapesníky jsem nenašel, tak tohle ještě od covidu rouška, toaleťák, čistý teda. tak to leťák možná A pomůže. když tak tady nějak flastry, ale to Tak jsou mrňavý. To nevadí, jestli můžu teda... Tak si vemte tohle, mě to jedno, si Jo? vemte všechno klidně. Ne, jako- fakt za to nic Ne, nepotřebujete. nechci. Tak Já mám super. takhle na různý akce, mám takovýhle balíčky, tak si to přidám. Já jsem to taky jako měl vždycky, ale prostě Nemám kapesníky. jsem to tak přestal bohužel, nosit, no. protože se mi nic nestalo. No. No, A jak si to člověk jednou nevezme, tak no, takže tak, jo. Ještě tak se chci kouknout, tady to mít nebudu. Tak bohužel, to co jsem nabít, tak ještě jednou se omlouvám, děkuju moc. není to ideální, ale nic nemám. Tak jo, děkuju moc. To budu mít tvůj právě, to kousanýho rybáře. Děkuju moc, omlouvám se. Naschle. No. Tak vidíte. I takový hodní lidi se najdou. Ty vole. Já si to jdu nějak zavázat, ale uvidíme. No, tak doufám, že tohle se nezakáže Twitch, teda Twitch, blbnu, YouTube. Ona mě pořezala, ty vole, dost slušně, no. Ty vole, hodně mě pořezala, celý prst mě pořezala, ty krávo. Ty vole. Tak k němu respekt k němu, protože ne každý by mi takhle pomohl. Hlavně jo, je to moje vina, protože jako mě nenapadlo, že by mě kousla jako štika takhle. No, že by se mi něco takového stalo někdy. Ale ano, i náhoda je blbec. Pánovi, ještě jednou velký díky, jestli to uvidí. Fakt děkuju moc. Velký respekt. Ne každý, jak říkám, by mi pomohl. Posledních 10 minut přemýšlím, jestli zkoušet dál tuhle tu gumu. A vzhledem k tomu, že to na ní actually bere, tak asi jo. Prst mi furt chčije. Jako nečekal jsem, že chytnu 2 štiky. Actually jako, že chytnu jenom jednu.
Škoda, že nemám víc takových výrazníků, no. Tak, máme rybu na žížalu, na rousnici. A to padouch, ten. Dobrý, ale to nechci. To nechci. Ty budeš mít svobodu, kámo. Máš svobodu, díky. Asi mám záběr na Oakley. Chvíli to tak vypadalo. Když jsem napínal. Spíš ne. Vole, rupí. Aha, počkat. Něco tam přece možná je. Jo. 100% ta ryba jede. 3. Dva. Jo, yes. Štika. Štika. Kurva, ale já tam ještě fakt spadnu. Hezky. No, ani to netrvalo dlouho a štika. Šťůčka, tak, ne štika, ale šťůčka. Na Oakleyku. Tak. Jsou tady a jsou hladový. To je paráda, ale jenže já nemám co? Nástražky. Vidíš? Škoda prd. Tak. Na polo chcíplou, jo, takže GG. Tak, běželka. No, vzhledem k okolnostem, že mám už půl hodiny se nedokážu nachytat nic, nebo 3/4 hodiny žádnou následní rybičku. Jsem si řekl, že to průbnu zase na gumu, na ultralight. Tam tady podběrák. Tak, bych náhodou chtěl štiku. Tak a začneme tohle s tou úmyčkou, no. Uvidíme, či něco přijde, nebo ne. Loví to tady furt. Uvidíme. Jo, je tam. Ok.
Šokyš. To zrovna do toho nejtvrdšího. Malinkej, no, víš. Ty vole. Jo, tak to je větší ryba, jo. Oh shit. Zlatá tečka, večere. Štička, jo. Ta do toho jak rafla. Malinká zvačica. Jo. Krásná zobatička malá. Yes. Krásný závěr, fakt nádherný. Krás. Fakt do toho kopla. Tak přece jenom nevadížím ještě s prázdnou. Rychlá fotečka. Tak. Většinou svobodu. Jo. Super. No. To bylo zatím za všech nejvíc. To bylo zatím za všech nejvíc. Štík. Nechápu, jak to, ale jo. Kopanec od Okyše, taky pěkný, nejspíš. Ty vole, ale guma už úplně pomaluká očko, ty vole. Zlovo to už nevydrží ta guma. Jo. Štíka. Ty vole. Ne, vakoun, ale krásný Okyš. Super.
kreténe. Ještě hodím hubu. Super. Aspoň nějaký okyš. Tak mu už úplně vzal mě na sračky. Prdele. Poslední nához. Kopanec další, ty vole. Guma je čím dál tím horším a horším stavu, ty vole. No tak. Dobrý, konec. Jinde. Jinde, končím. No, dneska to bylo jo, o to odpoledne bylo trošku víc na prd. Kvůli tomu, že jsem šel úplně cíleně jakoby na něco jináčího. Ale teďka posledních pár rybiček mi zlepšilo náladu. U toho, jak to bojovalo, teďka ta štika, jsem si myslel, že je bolé nebo tloušť větší. Ale prd, no, ona to byla menší štika, takhle bojovala krásně. No nic, já doufám, že se zatím video užíváte, nás čeká poslední výprava a to je feeder. Tak čus.